Ahoj, máme 8. prosince a jdeme na 8. okýnko. Doufám, že máte chuť na whisky dneska, já celkem jo, jako asi pořád. Osmička je tady hned pod skleničkou a v 8. okýnku se podíváme do Irska. To je dobře, Irsko mám rád samozřejmě, stejně jako irskou whisky. A podíváme se na whisky Greenspot. Greenspot je whisky destilovaná v palivně Midleton na jihu Irska. A je to značka, kterou vlastní společnost Mitchell & Son. A Mitchell & Son je společnost, která byla založena už v roce 1805 v Dublinu. A tehdy rodina Mitchellů obchodovala spíš s čaji a bylo to taky pekařství. Takže na tom začátku 19. století tak to bylo místo na Grafton Street v Dublinu, kam lidi chodili opravdu na čaj a na nějaký dortík, na nějaký zákusek. No ale postupně Mitchellové začali obchodovat i s vínem a začali dovážet fortifikované víno z oblasti sherry, případně vína z různých jiných koutů Evropy. A samozřejmě v té době se víno dováželo v sudech dřevěných. No a když Mitchellové to víno prodali, tak jim zbyly sudy po vínech. No co s tím? Samozřejmě by se do toho dala dát whisky. Takže zkrátka krátce po tom, co začali obchodovat s vínem, tak se vrhli i na whisky a začali nakupovat whisky, respektive Newmake, v palírně Jameson, tehdy ještě v té původní palírně Jameson na Bow Street v Dublinu. Tam tedy kupovali Newmake a dávali se do svých sudů, které měli právě po těch různých vínech po sherry. Tehdy vlastně vznikl i název spot whisky, protože spot znamená puntík v angličtině a Mitchellové, když si dovezli ty naplněné sudy k sobě do skladu, kde si je nechávali zrát, tak ty sudy označovali právě barvou a takovým barevným puntíkem na ten sud. A ty puntíky měly v několika barvách, které odrážely to, jak ta whisky dlouho bude zrát. Modrou barvu používali pro 7letou whisky, zelenou barvu pro 10letou, green spot, a pak ještě žlutou pro 12letou a červenou pro 15letou. Takže green spot, 10letá whisky. Dneska samozřejmě je to jedna z ikonických whisky z kategorie podstyl, což je typicky irská whisky, vyráběná ze sladového a nesladového ječmene. Greenspot, který máme teďka v ruce, tak je speciální edice Greenspot Chateau Leoville Barton. A to je samozřejmě taky další příběh zatím. To je na té whisky úžasný, že za vším je nějaký krásný příběh. A byl to Thomas Barton, který někdy v 18. století emigroval z Irska a založil později vinařství ve Francii, v oblasti Bordeaux. No a Chateau Leoville Barton je tedy spojení irské rodiny Mitchellů a irské rodiny Bartonů, která emigrovala do Francie. Takže je to 10letá whisky, která zrála v kombinaci sudů po bourbonu a po sherry a finish proběhl právě po tom víně z oblasti Bordeaux. Tak jdeme se na to mrknout. Síla 46% alkoholu. A je to pěkná podstyl whisky. I na té vůni, později i v té chuti, to poznáte podle takového krásného koření. Takové typické podstyl whisky koření. Zároveň tady ještě opravdu to víno. To červené víno. Je tam přezrálý ovoce, trošičku taková karamelová sladkost. Trošku dubové tóny. To je fakt pěkný. Nevím, jestli jste nebo nejste fanoušci single pod styl whisky, ale tohle je krásný příklad z téhle kategorie. Opravdu typický pod styl, plný koření, ale zároveň je tam trošku něco navíc z toho vína. Červený bobule, možná lehce rybíz, ostružiny.
trošku karamel, taková sladkost vanilky, lehce, dubový tóny. Pěkná, pěkná záležitost. Myslím si, že takovýhle ir vás určitě počeší a zahřeje takhle v prosinci. Takže doufám, že se vám příběh a samozřejmě whisky Greenspot líbila. No a vidíme se zase zítra.